My jsme měli takový nápad potkat se s vámi a popovídat se o tom, jak se dá udělat šťastnější Česko. A moc rádi bychom vás pozvali na besedu 21.11. do Prahy, do divadla na Maninách od 5 hodin. A budeme si povídat o tom, jestli je něco, co můžeme udělat pro naše vlastní štěstí, nebo je to něco, co se nám děje. Budeme se taky bavit o tom, jestli zdraví máme ve vlastních rukách, nebo se to tak nějak děje. A já mám velkou radost, že budu mít s sebou dva úžasné hosty, Honzu Vojáčka a Zdeňku Polreich. A budeme se povídat o tom, jestli je možné se uzdravit z velmi vážné nemoci a jestli musíme spolíhat jenom na běžnou medicínu, nebo s tím můžeme něco udělat. Není to možné. Je to možné. A proto Zdeňka se vám zdá. Jo, ona tady není, to je jenom jakýsi hologram, který tady sedí. Zdeňka už tady dávno není, což nám potvrdila, sama nám to potvrdila, že už tady dávno není. Jo. Tak bychom mohli taky ty lidi nějak vymazat. Jo. Takže jestli chcete taky nebýt, tak přijďte. Nejprve musíte přijít. A být. A být a zároveň potom už vlastně neodejdete vůbec. No, přesně. Tak. Takhle je to Takže úplně. Taková akce to bude. Takže jste pochopili, že na ní nesmíte chybět. Jako, kdo tam bude chybět, tak to hodně přijde. Dobře, kdo tam bude chybět, tak ten pak bude. A kdo přijde, ten pak nebude. Každý, kdo chce být, tak ať tam nechodí. A kdo chce nebýt, tak ať přijde. Tak teď už nepřijde. Tak vidíte, já myslím, že bude sranda a že šťastné Česko šťastné a šťastnější Česko bude. Česko bude, že už se to děje a že jsem si vybral opravdu úžasné hosty. Těšíme se na vás. Určitě přijďte. Moc a určitě to všemu budete perfektně rozumět. To jste pochopili.